Zdravím, tady Petr Kratochvíl, web krato.cz a vítám u dalšího videa všechny příznivce sebevzdělávání a dnes opět v oblasti Linuxu, ale tentokrát ne co se týče zálohování, ale naopak co se týče obnovy ze zálohy a bude to docela zajímavé, protože my jsme si vytvořili v minulých videích tady tři zálohy celého serveru, celé VPSky, co soubor to jiná VPSka. A dneska bychom vzali tu největší zálohu, která je z VPSky, z Ubuntu, a pokusili bychom si obnovit i včetně bootování, čili zavaděče, na VPSku, kde jako u jediné jsem si vybral, že nechci předinstalovaný žádný operační systém. Takže ta má disk prakticky úplně čistý, prázdný, vůbec nic tam není, ta VPSka prostě nemá aktuálně co bootovat, ale to se pokusíme napravit. Jsou to všechno VPSky u Vedosu, s tím já nemám úplně problém, protože si umím sám nakonfigurovat pravidelné zálohování s mými vlastními prostředky, případně na to se taky určitě časem podíváme, a také si konfigurovat dle potřeby sám ten server, včetně i zabezpečení, na což bychom se také mohli někdy podívat. A normálně bych to udělal tak, že bych vzal tu IP adresu. Chtěl jsem terminál. Normálně bych spustil terminál a vzal bych tu IP adresu, kdybych se chtěl připojit na tu VPSku, a normálně bych se sesáčknul routem na tu IP adresu. Ale tady to opravdu nefunguje. A to kvůli tomu, že tam není žádný operační systém, takže to mohu přerušit a musíme se na tu VPSku dostat jinak, a to právě v případě Vedosu, proto jsem ho i zmiňoval, přes toto rozhraní, mám ho tu dokonce připravené, koukám, a mám tu dokonce i předvyplněné údaje. Cvičně jsem se už před tímto videem zkusil přihlásit. Jsou to údaje, které mi přišly z e-mailu, jsou to rozhraní do OpenNebula, což Vedos, je to teda řešení zdarma OpenNebula, můžete si to zkusit nainstalovat, vyzkoušet, jako já si s tím několik dní hrát, a pak to zavrhnout kvůli tomu, že to nepotřebujete, protože OpenNebula je cloudové řešení pro případ, že máte železa, tím myslím fyzické servery, a máte alespoň dva a chcete na nich pro sebe nebo pro někoho jiného provozovat VPSky, čili virtuální servery, a máte alespoň dva nebo více těchto fyzických serverů a chcete dělat takové věci, jako přenášet ty VPSky z jednoho serveru na jiný, duplikovat je a tak dále, prostě velmi flexibilně a dobře administrovat ty VPSky, měnit dle potřeby jejich parametry, čili virtuální procesory, RAMky vždycky, zálohovat je, obnovovat a prostě všechno kolem toho. Ale využije se to podle mě opravdu jenom, když máte víc těch fyzických serverů a potřebujete mezi nimi přenášet ty VPSky, či duplikovat a tak dále. Tak. Vedos to používá, Vedos dokonce spouští nebo spustil službu Vedos Cloud, která je postavená na tomto řešení a má toto, o čem mluvím, v podstatě umožňovat, že si tam můžete škálovat, můžete si prostě docela volně měnit RAMku a disk. A my se do toho jejich rozhraní
Zatím teda ne Vedos Cloud, i když to má furt, ale zatím mám u nich pouze VPS on několik. My se o to přihlásíme, tady vidíme tu jednu moji VPS on. Já ji mám aktuálně vypnutou, přesto se můžeme podívat na nějaké parametry její. 4 CPUčka, reálný dokonce rezervovaný, paměť rezervovaná, operační 16 GB, to je konec konců vždy rezervovaná. A co se týče disku, tak tam máme nějaký prázdný disk. No, nevím, proč je tady 1,1 GB, ale je opravdu prázdný a je velký 240 GB, něco toho stojí málo. Tak, no, když to zkusíme zapnout, zkusíme se na to podívat, až to půjde. Už to jde. Tak vidíme, že nám to píše no bootable device, když stisknu escape. Jo, teď to nejde, ale no bootable device to píše. Protože ten disk je prázdný. Tak to jdeme napravit. Totiž, abychom mohli obnovit nějaký systém nebo i třeba nainstalovat, to si zkusíme v jiném videu. Kdybychom chtěli vyzkoušet obnovit nějaký systém nebo nainstalovat, tak potřebujeme nějak ta data dostat na ten disk a ten disk nedokážeme připojit k nám, k našemu počítači přes iskazy nebo přes něco vzdáleně, ale musíme to udělat jinak. Musíme vložit virtuální DVDčko, flešku v tomto případě ne, ale DVDčko, čili to ISO nějakého operačního systému, který dokáže nabootovat čistě jenom z toho DVDčka, pak budeme mít na tom stroji funkční operační systém a pak už můžeme přistupovat na ten disk, nakopírovat na něj soubory nebo ten systém z toho DVDčka nainstalovat. No a to je přesně to, co teď uděláme, takže potřebujeme nějaké DVDčko, které bootneme. Podíváme se na storage, jestli tu nějaké DVD máme. No, a vidíme, že nemáme. To, co je pod tímto, jsou už připravené pevné disky s předinstalovaným operačním systémem, čili když se sem opět ještě vrátím, tak tady ve storage vidíme tento disk, ten v podstatě můžeme nahradit jedním z těchto disků a budeme mít ten už nainstalovaný operační systém. Ale to není to, co bychom chtěli, protože my chceme obnovit nějaký od sebe, anebo v jiném videu nainstalovat nějaký, který není v tomto seznamu a zkrátka si ho chceme už od instalace řešit sami. Proto potřebujeme sem přidat to virtuální DVDčko, z kterého nabootujeme. Tady žádné DVDčko nebylo, všude pod Type bylo OS jako operační systém. Tak, já se přiznám, že jsem před tímto videem natočil jedno totálně nezdařilé video, kde jsem si vybral, že nabootuju z Ubuntu, hezky s grafickým režimem Ubuntu, a v tom mi nešlo nastavit síť vždycky. Grafický režim tak nějak úplně spadl, když jsem otevřel konfiguraci sítě, čímž nechci hanit Ubuntu. No, ale stalo se to. No, tak musíme zkusit něco jiného, což je asi taková nejsnazší cesta. Takže se podíváme, že bychom zkusili obnovit Ubuntu. Ještě jsem, víte co, možná z Debianu. Nebudem to přehánět rovnou Mintem, budem si ho šetřit na jindy, taky si ho vyzkoušíme, ale teď, ať to máme se vší paradou, ať to máme pohodlné, tak stáhneme mimochodem nějaký Debian s grafikou, že jo? Existují verze takové serverové, jenom textové na serveru, obvykle není potřeba grafický režim ani.
Ale my si stáhneme nějakou variantu s grafickým režimem, doufám. Debian na CD, na DVD. Pardon. Něco takového bychom teď potřebovali, takže to je ono, vyzkoušet si Debian přímo před instalací. To je to, co tu furt přehlížím. A for and also USB keys. If you can use, jo, jasný. Tak, teď jsem úplně hned. Jo, jasně. Via BitTorrent, takže to, co je tady, budou, předpokládám, nějaké BitTorrentové odkazy, když to tady jsou nebitte. BitTorrentové, sorry, já to pro tentokrát výjimečně použiju kvůli jednoduchosti ten neBitTorrentový odkaz. A tady je nějaký odkaz, nevím. Tak si to najdeme tady. Dobře, 10.03, AMD 6 a 4-bitovou verzi a chceme jenom z toho zprovoznit nějakou, obnovit zálohu, takže nám poslouží nějaké jednoduché grafické prostředí, relativně jednoduché, jako moje oblíbené XFCE. To ISO má nějakých 2,2 GB. KDE mám víc v oblibě, ale to má 2,5 a teď ho nepotřebujeme, takže to XFCE bude ideální. My ho ale nestáhneme, my si skopírujeme jenom adresu odkazu a pozor na to, musí to být takto přímo adresa na to ISO, protože my tu adresu vložíme sem. Tady, jak je ta cesta? Tady, to jsem vlastně už dlouho neskoušel, tady je možnost nahrát ze svého disku ISO, ale to ani nevím, to jsem neskoušel, tady je možnost ještě prázdný disk, ale tady je možnost právě zadat takhle adresu. Já ještě abych, jo, tady bych nastavil typ, bude to read-only CD-ROM, datastore můžeme nechat takto, a já ještě dávám s oblibou do description takto adresu a název toho souboru do nameu, abych věděl, odkud jsem to stáhl a co přesně to je. A dáme create, což by mělo udělat to, že OpenNebula se podívá na tuto adresu, to ISO stáhne a přidá ho do seznamu. Tak. By the way, jsem tohle dělal odpoledne nebo něco dříve s Ubuntu, tak to házelo nějakou chybu, ale přesto se to tady objevovala, ta ISA, tak se nezalekněte hned nějaké chyby. Je tady locked napsáno, protože to ISO se pravděpodobně ještě stahuje, zkrátka se nám ještě připravuje, takže když si dáme obnovit, tak stále vidíme, že se nám asi ještě připravuje to ISO. Tak, tady jsou OS připravený operační systémy a tady to naše ISO, takže máme ho tady krásně buď zvlášť zobrazené, nebo mezi tím všem zobrazené. Teď na to nemůžu kliknout, ale to nevadí. Tak, a už je ready. Tak, vrátíme se zpátky sem. V jakém stavu máme running, ale tak nějak tak, no víte, v jakém stavu, prostě v žádném použitelném stavu. Takže ji můžeme úplně natvrdo vypnout. Power off. Stav je power off. A teď si zobrazíme uložený místa a přidáme tam virtuální DVDčko, eteč. Je tam. Dáme refresh.
aby se vám zobrazila tady ikona pro spuštění toho stroje, už tu je, už se to dokončila ta operace, tak dáme boot. Mimochodem povšimněte si tady, že HDA je kontext, to je taky takový virtuální DVDčko. A když já totiž dám boot, zobrazím, co se děje, takhle, tak píše, že jo, nemůže, tak dáme virtuálně Ctrl Alt, deletím to tlačítkem, stiskneme Escape rychle a on tady dává na výběr dvě virtuální DVDčka. Ono to totiž tady funguje tak, že jsou tu dvě virtuální DVD mechaniky, respektive defaultně jedna, teď jsme vytvořili tím DVDčkem druhou, a ta trojka, která je tam defaultně, je ten kontext, a to je takové speciální DVDčko, kde je jenom pár souborů, jsou to skripty, je to textový soubor s nějakým tokenem, a jsou to soubory, které říkají parametry, jsou tam parametry té VPSky, jako je IP adresa a tak dále, čili je lze i použít pro nějakou automatickou konfiguraci síťování IP adresy, masky a tak dále, brány na tom stroji. Můžete si dokonce tady někde, já to zavřu, to nikam neuteče, můžete si, myslím, tady někde přidávat vlastní atributy, které se potom by měly objevit v tom souboru a na základě toho může něco dělat nějaký váš skript uvnitř té VPSky. Ale my chceme bootnout tím pádem ze čtyřky, což je to naše, ten náš Linux Debian konkrétně, který jsme tam vložili, takže stisknu čtyřku. Kliknu a stisknu čtyřku. Tak, vypadá to dobře. Lokalizaci úplně nepotřebujeme. Tak dáme tu první možnost. 4.19. jádro mimochodem je LTS. Myslím, že je to poslední čtyřkový LTS kernel, LTS, čili s dlouhodobou podporou. Tak, teď to bude zajímavé. Plán. Až to nějak bootne, doufejme, že do grafického režimu, pokud ne, tak snad si s tím i tak poradíme. Až to doufejme nějak bootne. Tak. Tak nastavíme síť, protože tu potřebujeme k tomu, jak jsme si řekli, my máme tady na ploše ty zálohy a my je potřebujeme nějak dostat na ten server. Takže internet budeme potřebovat k tomu, abychom to dostali na server. Tak, takhle minimalisticky vypadá, ono je to teda nějakým nižším rozlišení, ale není to určené na běžnou práci, tady to prostředí takhle přes web. Na to je spíš nějaká vzdálená plocha na běžnou práci. A takhle minimalisticky vypadá Debian XFCE v základu, ale v pohodě. Jsou tu dvě rozhraní, přiznám se, že úplně nevím, čím se liší. A zkusím teda jedno odpojit a druhé nakonfigurovat. Jo, jasný, disconnected, ne, to nechceme, my chceme, aha, my obojí odpojíme, jasně, a available, dobře, zkusíme ho, dobře, tak pravím, edit connections, jasně, tak zkusíme třeba toto, si čapneme a nastavíme. Popravdě řečeno nevím, čím se liší, tak zkusíme konfigurovat jedno. Pokud to nebude fungovat, nastavíme místo něj druhé. Tak, jak jsem říkal, kontext, to je to virtuální DVDčko, které nám připravil hosting. A je to pěkné, protože my si tady otevřeme OK, mousepad, v textovém editoru tenhle kontext SH, soubor. A v něm přímo vidíme IP adresu, tak si skopírujeme, protože teď si tady je, protože ji rovnou použijeme pro nakonfigurování. Takže kde tady IPv4,
Ne, DHCP tu není povolené. Předat IP adresu, síťová maska je, pokud si dobře pamatuji, klasická, čili 24, čili takto, čili na lokální síti se liší pouze poslední číslo a toto je brána, pokud si dobře vzpomínám. Ano, je to tak. DNSky jsou tady, já teď nevím, jestli se píšou s mezerou nebo čárkou nebo čím oddělené, tak nastavím radši jenom jednu, ale myslím pod Rhodes, ne, tak nechám jenom jednu, ale myslím, že se oddělují mezerou, čárkou, možná je to jedno, ale jedna nám bude stačit na tu chvíli, nepotřebujeme hned záložní safe. Tak a já jsem to neukázal, že nám nefunguje internet, tak mi věřte, nebo já to zkusím ještě teď. Jo, nefunguje. Teď už mi věří snad každý. A když kliknu, you are now connected. Tak, co ta DNSka? Tak to má být. Tak se vám to, dámy a pánové, líbí, tak je to správně. Síťový nastavení můžu zavřít, to je nastavené, tohle zatím taky zavřeme. A tohle zatím taky, protože síť už nám funguje. Tak, teď to potřebujeme stáhnout. Připomínám, máme to na úplně jiném stroji, takhle na ploše, ale s tím se počítá. My se na ten stroj tady na tom vzdáleném serveru totiž připojíme přes Midnighta, který si nejprve musíme doinstalovat. Co jsem udělal špatně? Aha. Koukám, že ten Debian je poněkud minimalističtější, než jsem myslel, že by na liveku nešel, nebyl ani. No. Takže nenechte se zastrašit, když vám chybí balíček. A obzvláště v případě, že jste na live DVDčku nějakého Linuxu, zkuste apt update, aby se vám stáhly informace z repozitářů o balíčkách. A OK. Nainstalujem si Midnight Commander, instaluje se v podstatě jenom do operační paměti, po restartu už nebude, protože jsme stále no, máme nabutováno z read-only, čili pouze ke čtení virtuálního DVDčka. Máme Midnight Commander. A jak to uděláme teď? Nám by se hodilo. Dobře, vidím, že tady máme spoustu místa. To je tím, že se to místo vytvořilo v operační paměti. Teď jenom přemýšlím. Jak to přesně uděláme? Dobře, my to potřebujeme někam skopírovat, někam rozbalit. Takže já ten Midnight Commander zase ukončím. F10 nebo taky Escape 0. A podíváme se na to něčím úplně jiným. Tak, trošku se mi to tu seká. A to bývá obvykle teda místní problém. Jako i v tomto případě. Nevím proč, ale je to tak. Tak, máme tu Geparda, tak přezdívám Gepartit nástroji. Nevadí, nevadí, Linuxový administrátor si s tím hravě poradí. Gepartit teda nemáme, již dám enter, napíše nenalezen, ale s tím si hravě poradíme. Jasně, chceme ho. Tak, už ho máme. Co to je?
To si víte, je to správce Linuxových oddílů, Linuxových, jakýkoliv diskových oddílů, neboli partition, jsem chtěl říct. Nezobrazují se nám tady z nějakého důvodu ta virtuální DVDčka, máme tady jenom ten disk, je prázdný, tak si na něm zkusíme vytvořit partitionu. Jasně, nemá ani partition tabulku, takže device, create partition table, to nás nezaskočí. Je to malý disk, má pod 2 terabajty a nikdy nebude mít víc, takže nepotřebujeme GPT, když jako, proč ho nevybrat. Ale necháme tam MS-DOS, klasickou, starou, dobrou partition tabulku omezenou. Je nám to vlastně jedno. Tak, ta se už teď vytvořila. A no, zmenšit se to dá vždycky, že jo. A potřebujeme lomeno boot, nebudeme to komplikovat, vytvoříme, to je pěkně velký macek, vytvoříme na to, že je to pronajatá VPS někde na internetu, ještě na SSD, NVMe určitě diskách, vytvoříme si tady, nazveme to třeba Linux, systém, Linux systém, tak a mám to tam obojí, ještě do partition name, ne, tam to nejde, typu X4, OK, necháme, OK, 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 vytvoříme si jednu krásnou velkou partitionu a na ní bude systém včetně lomeno boot, ano, nic tam nebylo, takže to, že smažeme nic, nějak přežijeme, můžeme se zatím pokochat, jak to hezky pracuje. Tak, měla by to být chvilka, akorát trošičku vlivněná tím, že je to trošičku větší partitiona, takže to vytváří creating journal a je hotovo. Všechny operace dokončené, takže máme tady oddíl, lomeno def, lomeno vda1, zavřeme gpartit. Tak, můžeme se na to podívat, no vlastně ani nemusíme, můžeme si to rovnou připojit, jo. Já se přepnu takhle na super uživatele. A máme něco v lomeno, meno to nemáme, tak si to tam připojíme. Takže lomeno def, lomeno poraď mi. Jo, VDA1 připojíme do lomeno, meno to. Tak, co máme v lomeno meno to? Klasicky jako u X4 prázdný, ano, je prázdný lost and found. A kolik máme místa v lomeno meno to? 240 giga? Available jenom 224, proč? No, protože defaultně furt v dnešní době zůstává 5% místa při formátování jako vyhrazená kapacita pro administra, no pro root a pro uživatele root, když mu běžní uživatelé zaplní celý disk a došlo by úplně místo, tak toto je místo, které smějí využívat pouze procesy běžící pod uživatelem root, to, ten rezervovaný prostor, a díky tomu ten root je schopen se připojit a spouštět příkazy a promazat něco sobě, serveru nebo uživatelům, protože využívá to, že pro něj ještě je k dispozici to místo. Jenže těch 5% není jenom kvůli tomuto důvodu, ale i kvůli defragmentaci, protože lépe zpracuje Linux, alespoň u X4 s místem, pokud je tam ideálně aspoň 5% volného místa, tak se tolik nefragmentují, nekouskují soubory, což už dneska u SSD disku je možná trochu jedno, ale je to tak a dá se to změnit. Utilitou Tune2FS tam má různé parametry, mezi nimi je rezervovaný počet bloků v procentech nebo vyloženě v absolutní hodnotě a zadává se jako parametr, vyzkoušíme co,
Takže TwinDFS dáme pomlčka M a snížíme to na 1%, to nám bude stačit. Zkusíme název adresáře. A to nám nefunguje, protože on očekává název zařízení. To je dev VDA1, jak vidíme tady nahoře. OK, z 5% sníženo na 1% a už místo nějakých 224 GB máme available, čili k dispozici 233 GB. Jako kdybych chtěl, tak bych to mohl snížit i na nulu, ale to 1% mě nezabije. Tak. Jak jsme tam? Máme lomeno mnt a v tom máme spoustu volného místa a žádné soubory. Akorát ten prázdný lost and found. A ten je vedlejší. Tam se že objevují soubory adresáře, který při nějaké opravě softwarový disku jsou nalezený a neví se, kam ta data patří. Tak, dobrá, stáhneme tu zálohu sem a tady ji rozbalíme. Toho Midnighta ještě máme, to je super. Připojení k internetu doufám také, ale vypadá to slibně. Mimochodem vidíte to obyčejný Debian, jak to funguje docela dobře, když osobně, když už grafický režim, tak podle mě je nejlepší v současné době Linux Mint, ale nejlepší je si to sám vyzkoušet. Zkusíme SFTP třeba a připojím se z té nové VPSky na tento stroj s touto plochou, na kterém teď jsme. Je na nestandardním SSH portu, proto to číslo za dvojtečkou na konci. Password, teď neposlouchejte. Tak, už můžete poslouchat. Home. A jo. A ještě se strefit. Tak. Plocha, máme to na ploše a uděláme to jednoduše. Máme tu spoustu volného místa, takže to tam skopírujeme. F5. OK. Nebo já dám Escape dvakrát a schválně, když kliknu sem, jo, tak tady to funguje, Debian, grafický režim, super, kliknu, funguje to, OK. A už se to stahuje nebo uploaduje podle toho, z jakého směru kam koukáme. Takže momentálně tuto zálohu, která by měla mít nějakých skoro půl gigabajtu, kopírujeme sem na tuto novou VPSku. Tak, plán je to archív vytvořený tarem s komprimací, takže je použita i algoritmus XIP, takže někdy se píše příponatar.tar.gz, já to zkrátil na tar.gz, což také lze a všechno tomu rozumí. Tady už se můžeme odpojit, ale to je jedno. Když to otevřeme, tak to bude chvíli pracovat, protože on aby zjistil, jaké tam jsou všechny soubory, tak potřebuje v podstatě všechno to rozbalit do operační paměti, až pak s tím může pracovat. Takže teď v podstatě zbytečně rozbaluje ten půl gigabyte. Ale naštěstí to trvalo chvilku, takže vidíme, máme tady všechno připravené. No, chce se mi tady vlíct takhle do rootu, cd mezera lomeno, do mnt, cd mnt a prostě to označit a rozbalit tam. No, mělo by to fungovat, ale my si to cvičně pro jistotu, ať máme jistotu, uděláme v příkazovém řádku, protože to umíme, tak proč ne? Tak, toto je ten oddíl na té VPSce, kam to chceme rozbalit, čili obnovit tu zálohu z jiné VPSky. Použijeme opět tar
A parametry budou, oni se dají psát, že jo, takhle pomlčka, pomlčka něco, ale nebo pomlčka x. A my to zkrátíme, že zrovna u taru lze vynechat pomlčku, takže lze napsat jenom x. A víte co? Mantar zobrazí manuálovou stránku, takže jenom tak pro jistotu. Pomlčka x je rozbalení včetně cest. Někde tady je to napsané. A no, tady. A ano, tady přesně. A pak tam ještě přidáme pomlčka z, nemělo by to být potřeba, on si to tento tentor umí zjistit sám, že je to archiv komprimovaný k zipem, ale ta zetko říká, že to je komprimované. Takže použijeme i to zetko, použijeme včko, ať vidíme, ať vypisuje ty soubory, co bude rozbalovat, a fko, a těsně za něj se píše název toho archivu. Takže já ukončím manuálovou stránku a napíšu x jako rozbalit, z jako, že je to komprimované, v jako vypisuj, no, tedy verbose, f jako soubor, teď název toho archivu, na začátku time, abych věděl, jenom tak pro zajímavost, pro info, jak dlouho to běželo. No a to je asi všechno, tak to zkusíme, ne? Jdem na to. Tak, teď už to není do operační paměti, teď už je to na disk to rozbalování a rozbaluje nějakých těch, ten archiv má, myslím, necelý půl gigabyte rozbalené, by to mělo mít, myslím, necelé 2 GB, podíváme se na obsazené místo, wow, dokonce přes 2 giga, jo, Tak, kolem 2 giga, nevím, prostě je to takto. Podíváme se teď, co máme na té partičně, a vypadá to slibně. Není to barevné, protože Debian takhle na lajvku nemá defaultně, aby LS se používalo s pomlčka, pomlčka color, ale můžeme si to takhle vynutit a nezabírá to, co jsme rozbalili přes 2 GB, protože se do toho započítali ta velikost archivu, ten můžeme smazat, takže ve skutečnosti obsazené místo je přes 2 GB, ale když odečteme velikost archivu, je to pod 2 GB a já ho tam nechám. O ničemu nevadí a kdybychom něco pokazili, tak to můžeme smazat všechno, kromě toho archivu a nemusíme už nic pak stahovat a jenom to rozbalíme. Tak, bootne to? No, nebootne, protože nemáme zavaděč nainstalovaný. No, normálně by se to udělalo tak, že bych spustil příkaz install group, ne? Jo, no, jasně. Install pomlčka, ne? Tak, aha. Teď mi to zalagovalo trochu. V pohodě. Myslím, že tak nějak by to mělo být, teda. Ale my to stejně potřebujeme. Takhle, a nejlepší je, když používáme soubory, ne, vlastně i ten příkaz na instalaci GRUBu, ne z toho Live DVD, ale ideálně co jde, tak přímo už z toho, co jsme obnovili. Jestli mi rozumíte, že nepoužijeme lomeno boot, co je tady, že jo, takhle lomeno boot, protože to je ten, co je na tom live DVD, ale použijeme lomeno, minuto lomeno boot, čili to, co je v té záloze, co jsme obnovili z té zálohy. A tak je to v podstatě se vším, takže my teď bychom potřebovali se nějak jako přepnout do prostředí té zálohy. A to jde. Jde v podstatě vytvořit prostředí velmi podobné tomu. Tak,
To je ono, velmi podobné tomu, jako kdyby už ten systém běžel a snadno to vygooglíme, vždycky je to jeden z prvních odkazů a jsou to zhruba čtyři příkazy, já je teda znám víceméně z paměti, ale můžeme si je cvičně takto najít a zadat. Co ty příkazy udělají? Ty příkazy udělají to, že chroot, ten je jednoduchý. Já zadám chroot, název adresáře a od této chvíle to lomítko obsahuje to, co ještě před chvílí bylo v lomeno, to je prostě chroot je change root, změnit kořenový adresář a ne, že změníme pracovní, ale že naopak nastavíme, který adresář bude odteď považovaný za kořenový a my jsme tím chroot mizera tečka řekli, že to, kde jsme teď, to dělá ta tečka, čili lomeno, to bude odteď kořenový adresář, takže toto nejsou soubory z toho live DVD, ale jsou to soubory z toho obnovy. Tak, ale to by nám nestačilo, protože když se podíváme na proc sys a vlastně i dev, tak ty adresáře jsou prázdné a tím pádem by to nemuselo fungovat úplně nejlépe, proto já se Ctrl D stiskem, nebo možná by fungovalo i logout, ne, exit, vrátím zase z chroutu zpátky, čili zase máme teď lomítko je liveko a lomeno, to je ta obnova. Takhle. No tak dobře barevně. A my si namontujeme do lomeno dev proc a sys to, co tam patří, těmi několika příkazy. Takže první je, bohužel nemůžu, myslím, použít schránku, jak je to v takovej jako virtuální monitor, ale tak my to naštěstí známe z paměti, že jo? Je to takhle, ne? No jasně. Tak, proc. Dál máme, tyjo, ten Erbin se dal ještě nějak zkracovat, ale tak my si to cvičně rozepíšeme. Erbin lomeno sys do sysu a dev do devu. Lomeno sys do sysu. To znamená, že to, co je v lomeno sys, bude odteď zároveň v lomeno sys. Vidíte, bych tam vytvořil v jednom soubor adresář, bude hned i v tom druhém, je to napojené a to tež. A mně se zdá, že mimochodem místo Erbint se to opravdu dá zkrátit, takže ať jsme profíci, tak si najdeme, že je to velké R, takže teď už jsme profíci, takže můžeme napsat pomlčka velké R a víme, že je to Erbint. A hodíme tam dev a teď, když se podíváme na proc sysdev, tak už je to plné, takže když si chrútneme do lomeno, to můžeme to rozepsat. Mohl bych napsat tečku, jsem v tom adresáři, ale to je jedno. Tak když si vypíšeme opět pro sysdev, tak vidíme, že v těch adresářích už něco je. A teď už zkusíme ten group install. Nemělo by to být potřeba, ale napovíme mu, jak to bylo VDA. Napovíme mu, kam to má nainstalovat ten zavaděč, že to má nainstalovat na ten jediný disk, který tam je, ještě ke všemu virtuální, ale jediný, ale napovíme mu to. A teď je důležité, že on vzal to, co je tady v lomeno boot, v tom, co jsme obnovili ze zálohy, to, co je prostě všechny ty soubory a teď bral ty, co jsme obnovili ze zálohy a ne ty z toho live DVD. No, a jdem to vyzkoušet. Exit. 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 No, mělo by to být všechno, ne? Není to všechno. Ještě, že jsme si vzpomněli včas, že jo.
Na co jsem zapomněl? Už víte? Už víte? Už víte? Správně. OK. Wow. To jsem nečekal. Ono je to podle labelu. Wow. To je zajímavé. To je zajímavé, to je zajímavé, ale že jo, tady jsou různé možnosti, mohl bych taky napsat lomeno df, lomeno vda1, ale takhle je to podle unikátního identifikátoru. A to, co teď nastavuje, samozřejmě, to jsem mohl skopírovat, ale to je jedno. To, co teď nastavuje, je samozřejmě parametry, odkud se má připojit kořenový souborový systém. Protože náš disk má nějaký label Linux pomlčka systém, což jsem tam mohl taky, že jo, teď přepsat to, co je nahoře, jenom na Linux pomlčka systém a vyšlo by to na stejno, ale uděláme si to cvičně přes ten unikátní identifikátor. A na co jsem ještě zapomněl? Zkontrolujeme nastavení toho grubu. Pov. OK. Takže kdo furt píše to nano. Jo, dobrý. No, tak. Mělo by to fungovat. Že jo. Jako mělo by to fungovat. Mimochodem, i když jsem všechno takhle poukončoval, tak ty adresáře furt jsou plný, takže já si teď můžu zase chrutnout. No a pro jistotu takhle s upraveným tím ještě jednou pustím group install. Jasný, takže musíme napsat, kam to chceme nainstalovat toho grubíka. A teď už doufám ví, že ten kořenový souborový systém je takový, jaký je. Takže kdybychom se nějakým, nepotřebujeme ani editor, stačí nám prohlížení, bychom se podívali na nějaký boot lomeno group lomeno group cfg, tak bychom tady měli najít nějaký kernel option, jasně, nápověda kernelu, hledej kořenový adresář, čili root, přes tento identifikátor abb36d, abb36d, abb, hu. No vidíte to, je to úplně jinak. Tak. OK. A to bude tím, že jsme spustili group update, který by měl právě tady ty omlouvám se, update group, který by měl právě tyto soubory v lomeno boot aktualizovat, aby obsahovaly aktuální data. Takže to, co je teď root, je 055D, má to na konci, můžeme si zkusit, jestli nám to, ne, def vda1 055D je správně a teď se podíváme po tom, co jsme zadali update pomlčka group, ještě zadáme group install a
Teďkem to chceme nainstalovat a teď se stačí přes LS podíváme opět do lomeno boot. Jsme chrutlí, takže je to ten lomeno boot na to obnovené partičně, připomínám, a na ten config 055D tam očekáváme a máme tam už 055D, jo. Takže pozor na to, takhle. Není zas tak důležité nedělat chyby, ale je cenné si umět chyby rychle uvědomit. Jako se mi to, musím zaklepat, relativně teď daří. Zatím, aspoň. Takže jsem si teď uvědomil, včas jsem zkontroloval, jestli ten grup má parametr jádra aktualizovaný, prostě nastaven identifikátor té partičny, z které má bootnout na to, co chceme. Zjistil jsem, že ne, a že je to tím, že jsme neprovedli napřed update group a až potom group install. Takže celý postup je, já se takhle exitem nebo control D odchrutnu, celý postup je rozbalit do lomeno menete zálohu, těmito příkazy, které vykuklíme přes něco jako mount procsysdev, již tak to dám do popisu videa také, si namontovat i ty adresáře a nabindovat a pak už chrutnout, zadat group, update group, takhle. Jo, a ještě předtím aktualizovat FSetup, pokud je potřeba, pokud se změnily identifikátory partition, třeba to je systémové obzvláště. Vůbec zrevidovat FSetup nějakým editorem, vím, když není, tak mcedit, ten je, a kdyby nebyl, tak ano. Zrevidovat FSetup a potom provést furt v tom chrutu, ne jako to zadávám já teď, nějaký ten update group, pomočka group a potom group, pomočka install mezera, název toho zařízení. A toto je postup, který vám by měl spravit zavaděč, prostě zajistit, aby ten operační systém, ten Linux bootnul, ať to máte v jakýmkoliv stavu. Takže když se vám bootování pokazí, že vám ho třeba přepsala aktualizace Windows, nebo když obnovujete ze zálohy prostě cokoliv, tak tady to je v podstatě zaručený systém, zaručený postup, chci říct, to je jak obnovit ten zavaděč, jako spravit. Pokud to nemůžete nějak naklikat nebo nějak jednodušeji udělat, častokrát v nějakém liveku bývá nějaká možnost, ťuk-ťuk, je to opravené třeba. No a já tady říkám, jak jsme to krásně spravili, ještě jsme to ani nevyzkoušeli, že jo. Takže, OK, tady mimochodem je ikona, kdyby se vám Debian líbil, klikneme dvakrát a můžeme si nainstalovat ten Debian, což ale nebude náš případ, protože my nechceme instalovat, teď cvičně jsem dvakrát poklikal, my nechceme instalovat operační systém, Debian 10 dokonce, nádhera. My nechceme instalovat operační systém, ale my chceme, to si zkusíme někdy příště, instalaci operačního systému, to rozhodně ano, ale my teď chceme obnovit ze zálohy. Ale zkusíme to, když se to nepodaří, nebudeme panikařit a spravíme, co nebude fungovat, jo? Tak, je tu nějaký restart, ne? Tak jo, zajímavý, logout a restart, nevím, jestli nám nebootne omylem z DVDčka. Zkusíme ho. Jasný. Prosím, vyjměte live medium. OK, tak. OK. Bootuje z disku. OK. OK, máme Ubuntu, nečekejte grafický režim, protože není.
Nečekejte grafický režim, protože jsme ho neměli na té VPSce, z které jsme provedli zálohu, ale už to není Debian. Mohl bych tady vyjmout, asi bych to musel vypnout teda, ale mohl bych vyjmout DVDčko a nabudovalo by to úplně stejně, zatím mi teda věřte. A no, teď to bude hodně nepříjemná chvilka přepisování čísel a písmen. Tak, snad jsem se strefil. Vypadá to, že určitě ano. Voilà. Tak, to, co ještě před chvílí bylo lomeno mno, to je teď lomeno. No, nemáte taky radost? Já jo. Doufám, že vy taky. Tady je IP adresa, ta končí 218.2.2.5, což je dokonce správně. Wow. Máme ping. Máme ping. Máme ping DNSky. DNSku. Máme DNSku. Máme. Nemáme Midnight Commander, protože tam nebyl. Ale to je v pohodě. Máme inf.config. Máme internet, můžeme si zaktualizovat informace o balíčkách. Můžeme si nainstalovat Midnight Commander. Pohodě. Tak, já se přiznám, že si teď nejsem jistý, jak to, že máme aktualizovanou IP adresu, jestli se nám přiřadila přes DHCP, což by neměla, nebo jestli si to někud nějak načetlo, což spíš, to je pravděpodobné, protože jsem se setkal už s tím, že když jsem takhle obnovoval Linux úplně někam jinam, tak on očekával, teď když už máme Midnight Commander, tak si v lomeno etc ho můžeme spustit. Mohl jsem se přepnout samozřejmě až po spuštění Midnight Commanderu, ale tak to mi to přišlo rychlejší. Jo, to jsou ty zvědavé prstíky, no, přiznám se. Tak, to vám totiž nechci ukázat, ale chci vám ukázat, co je tady pro Boha. Jo, F3 úplně funguje, když jsme takhle. Ale chci vám totiž ukázat. Víte, co by mě zajímalo? Ta původní VPSka ještě běží a má taky tuhle IP adresu. To mají dvě VPSky stejnou IP adresu. Ne, sorry, teď úplně blbnu. Tahle VPSka má právě, že... To si ukážeme za chvilku. Nemá tu VPSku, nemá tu IP adresu té zalohované VPSky, ale má IP adresu této nové VPSky, což je super, že jo. A to, co vám chci teď ukázat, je Network Interfaces. Escape 3. Tady totiž bývá občas potřeba to v podstatě ručně nakonfigurovat. A ještě možná na nějakém jednom místě i to ETH0, ETH1 může být jinak. Takže pokud po obnově takto funguje bootování, ale nefunguje internet, tak si zagooglete něco jako, když máte třeba Ubuntu, tak Ubuntu configure IP in etc, něco tady set static IP, bylo to nějak nastavené, chcete to přenastavit, tak tady máte na internetu zase hafo návodu a všechny ty návody akorát říkají v tomto souboru, nějakým tím editorem třeba nano, najděte prostě tu původní adresu z toho původního serveru, kde jsme to obnovovali a přepište ji na novou adresu nebo nový název rozhraní a tak dále, takže stačí
na nějakém jednom, dvou místech aktualizovat název rozhraní, IP adresu, nějak takhle to může vypadat a po restartu té sítě nebo celého serveru vám by měl začít internet fungovat, což se bohužel teď neukážeme, protože nějak je to zautomatizovanější, takže to funguje už rovnou. Tak, no, tak na tomhle už asi není co si ukazovat. Tady máme ještě tu zálohu v rootu, ne v domovském, ale tak jako zatím ji tam necháme, místa je dost. No a na tom není v podstatě co si ukazovat. Už máme to úspěšně obnovené až na jednu poslední věc, tady jsme furt na tom vzdáleném virtuálním monitoru a my to zkusíme vypnout, když nám to už tak hezky bootuje. Tady mimochodem vždycky si dávejte pozor, na jakém serveru to zadáváte. Je nejhorší si něco vypnout, co nejde na dálku, pak zase zapnout. Tak, tady to liveko můžeme tím pádem virtuálně vyjmout. O, on se ještě furt myslí, že ta věc běží, i když už neběží, ono co neběží. S tím počítejte, úplně bula, kdybyste se s ní setkali, tak občas má takhle pár sekund nebo občas i pár desítek sekund zpoždění, obzvláště na detekci stavu běžím, neběžím u těch VPSek. Tak, nechci vás zdržovat, proto mačkám každou chvíli. A teď totiž s tím nic nedělám, nemůžu to ani zapnout, ani vypnout. Doufám. Teď je to ve stavu, že se vypíná, až se podíváme do info, ne? Ah, divný. Tady to ještě chyba z nějakého dřív, než jsem začal nahrávat toto video, že se nepodařilo připojit nějaký to virtuální DVD. A nevím vlastně doteď proč, ale není to důležité. Tak já to ještě zkusím opravdu natvrdo. No, tak teď už. Tak, hlavně nekliknout sem. Jak vidíme, už to má přes 7 giga, už tam je ten systém. Takže vyjmeme toto. Obnovíme. Už to tam není, máme tam jenom ten kontext. Empty image už neplatí, není to zase tak empty, ale jo, dá se to tu přejmenovat, takže si to můžeme nazvat systémový disk, nebo čertví, nebo si to taky nazvat nemůžeme, co? No jo, nejsme autorizováni to přejmenovat, no ano, svět není dokonalý. Ale hlavně, že tam ta data jsou. Takže teď nemáme vůbec připojené už to virtuální DVDčko. Než to zapneme, já pustím terminál opět. No a co jsme zkoušeli na začátku videa, že jo? SSH, root, zavináč, ta IP adresa, což nám nefungovalo, nefunguje ani teď, protože teď je ta VPSka sice nainstalovaná, ale vypnutá. Ale potom, co ji zapnu, a můžem si to dát třeba takhle doprava, pryč chyby, a podíváme se přes co, jak nám hezky bootuje. A tady už zadáme znovu to SSH, ano. Tak, zadáme heslo, které nám přišlo mailem k té VPSce, kterou jsme zálohovali, pozor, P
protože to je to heslo, které tu bude fungovat, enter. No a jela, jsme tady, čili teď jsem připojený na ten server nový, kde jsme obnovili operační systém, skvěle funguje, má správnou IP adresu, tady jsme ji zadali a funguje to, když napíšu nějaký ten if config, je tady ta IP adresa a kdybych chtěl, tak si můžu takhle otevřít okno. Ještě jedno a v podstatě stejně se připojit na tu VPSku, z které jsme zálohovali, jak vidíte, má jinou IP adresu. Tady vložím stejné heslo. Používám takový trik, kterým to kopíruji v podstatě od jinut. Teď, proto se tam tak nějak magicky objevuje jiná IP adresa, heslo a všechno. Pro info, ten trik je takový, že ve skutečnosti toto není můj notebook, na čem pracuji, ale je to taky VPSka a jsem tam připojený přes vzdálenou plochu, takže já teď ze svého notebooku kopíruji ta hesla IP adresy do této vzdálené plochy, která tady toto je ona a sem to zadávám. No a máme to tu takhle nádherně, kde tady napravo máme tu původní VPSku, kterou jsme zálohovali a tady nalevo máme VPSku, na které jsme obnovili z té zálohy. Jinak své VPSky mám u hostingu a webhostingu VDOS. Pokud byste také chtěli VPSku, můžete mít výraznou slevu, dám do popisku videa kupon, který vám to umožní, takže se podívejte do popisku. Je časově omezený, ale pokud ten čas vypršel, tak mi zkuste napsat do komentářů nebo na můj mail a určitě s tím něco uděláme. No, doufám, že z toho, jo, vidíte, tady je tu IP adresu jinou. Doufám, že z toho máte taky tak dobrý pocit jako já. Pokud máte k tomu nějaké připomínky, dotazy, napište je do komentářů, podívejte se do popisu, zkusím tam dát nějaké nejdůležitější informace do popisu videa. A jestli se vám toto video líbilo, i přesto, že bylo dlouhé, ale doufám, že vám bylo o to přínosnější a máte o to lepší pocit z něj, tak dejte palec nahoru pod videem, ať mám nějakou zpětnou vazbu. A pokud budete chtít další zajímavá videa sledovat, dejte odběr. De facto budou to různá a různé délky videí hlavně, takže budou tam nějaká hodně krátká videa a jak to tak vypadá, tak pokud nebudete proti, tak občas nějaké delší, ale o to výživnější video. Tak, loučí se s vámi Petr Kratochvíl s webem krato.cz. Děkuji vám velice za pozornost a Linuxu a sebevzdělávání zdar a těším se velmi příště. Mějte se zatím.